Zdravím všechny jazykové lektory a v tomto krátkém videu bych vám chtěla představit náš produkt Improvizační balíček online aktivit. V tomto balíčku najdete 25 online aktivit, které jsme pro vás nachystali. A jsou to aktivity, které se hodí pro jakýkoliv cizí jazyk, protože jsou bez textu. A troufáme si říct, že se hodí pro jakoukoliv úroveň a pro jakýkoliv věk, ať už jsou vaše studenti, děti, teenageři nebo dospělí, tak si určitě všichni přijdete na své. A tento balíček je ve formě PDF a má asi 30 stran a najdete v něm 25 online aktivit. 20 aktivit je vyrobeno přímo námi, týmem digitálních lektorů, a 5 z toho jsou aktivity, které nejsou námi vyrobeny, ale jsou to odkazy na zdroje, které nejsou primárně určeny pro výuku, ale my jsme z nich udělali aktivit. V těch aktivitách jsme použili 5 nebo 4 online nástroje a v každém tom online nástroji jsme vytvořili 5 aktivit. Nástroje, které jsme použili, tak jsou Miro, virtuální tabule, Google Slides, prezentace od Google, Canva, nástroj pro tvorbu designu a Genially, náš geniální nástroj pro tvorbu interaktivních aktivit. V e-booku tady najdete 25 stran, které popisují jednotlivé aktivity. Každá aktivita je popsaná na jedné A4. Vždy k tomu máte nějaké povídání, jak to můžete použít a potom odkazy, jak se k tomu dostat, případně ještě i k templateu, jak si to můžete tu aktivitu upravit. My se teďka podíváme na jednotlivé aktivity. Z každého nástroje si vyberu jednu, to znamená, že se podíváme na 5 různých aktivit. Tak začněme virtuální tabulí Miro. Vy vlastně v té nástěnce, kterou od nás dostanete v Miro, tak uvidíte 5 stran, 5 aktivit. A my se pojďme trošku víc podívat na třeba tu poslední, která je na téma bydlení. A tak to krásně můžete nazdílet s vašimi studenty na obrazovce. A vidíte, že po levé straně máte různé obrázky, fotky různého bydlení, domů a bytů různých stylů. No a po pravé straně máte kartičky očíslované od jedničky do osmičky. Pod těmi kartičkami se skrývají profily lidí, kteří právě v těch domech po levé straně budou bydlet. A vaši studenti jsou taky realitáci, kteří jim budou to bydlení doporučovat. Řeknete vašemu studentovi, ať se vybere číslo od jedničky do osmičky, on si vybere třeba 5, tam je potom takový ten prvek náhody a hravosti. No a když tam uvidí ten profil, tak potom vlastně představí tu osobu nebo ty osoby, které tam jsou. Tady máme rodinu, tříčlenou rodinu, tak si o nich můžeme popovídat, jací jsou, co mají rádi. Tady po pravé straně v bublince, tak máte i nějaké aktivity, co rádi dělají, nějaké jejich koníčky, jak rádi tráví čas. No a na základě toho profilu potom studenti doporučí nějaké bydlení právě tady této rodince. No a můžete si o tom různě povídat, můžete to popisovat, můžete říkat, co by se jim líbilo, co by se jim naopak nelíbilo, proč, jaké aktivity tam budou dělat a podobně. Další aktivita, kterou vám představím, tak je vytvořena v programu Google Slides. To znamená, že je to prezentace a jmenuje se Překrývané obrázky. Vy můžete s vašimi studenty nazdílet tady tuto prezentaci přes celou obrazovku a potom jenom pravou šipkou si dívat na obrázky, které jsou překrývané. To znamená, že je nevidíte úplně celé. Je přes ně vždycky nějaký bílý blok. A tady vaši studenti hádají, co tam asi je. Můžou popsat to, co je nahoře, kde to je, kdo to tam je na tom obrázku a hádat, co se skrývá dole. Můžou o tom jenom mluvit, anebo můžete vlastně třeba pomocí funkce Annotate v Zoomu tak ještě i dokreslovat, co tam asi je, nebo studenti, nebo studentům tady tento obrázek můžete poslat i jednotlivě, můžou to dokreslovat v nějakém jiném whiteboardu a podobně. A můžete se s ním celkem vyhrát. No a potom, až už budou vaši studenti celý zvědaví, co tam je, tak obrázek rozkryjete se šipkou doprava. No a takovýchto obrázků je tam spousta, můžete se o tom krásně bavit, je to vlastně taky pocit překvapení, zvědavosti a studenty to rozpovídá a nebudou mít vůbec pocit, že se učí.
Třetí aktivita, kterou si ukážem, tak je nachystaná v programu Canva, ale vy si vlastně tady tento obrázek stáhnete do vašeho počítače a potom ho jenom roztáhnete na celou obrazovku a sdílíte s vašimi studenty. A právě tato aktivita je pro povídání na téma dovolená před létem třeba nebo před jakoukoliv dovolenou, jakýmikoliv prázdninami, jakýmkoliv víkendem, výletem víkendovým a podobně. Můžete se bavit o tom, co si sebou na ten výlet zbalíte. Vaši studenti jdou po checklistu a ukazují vám, jestli tohle potřebují nebo to nepotřebují. Pomocí Annotate v Zoom můžete klidně i dělat křížky, můžete tam zaklikávat, jestli si toto vezmou nebo nevezmou a oni argumentují proč. Pokud máte skupinovou výuku, můžete jim taky třeba dát nějakou aktivitu, aby si vytvořili oni sami mezi sebou nějaký seznam třeba maximálně 5 věcí, které se spolu vezmou a musí se shodnout na tom, že opravdu budou potřebovat jenom těchto 5 věcí a žádné jiné, takže musí mezi sebou argumentovat. Další třeba se můžete bavit o tom, co opravdu je naprosto nejzbytečnější a co by si nikdy v životě nevzali. A nebo to můžete udělat obráceně a třeba už tam zaškrtnout něco, co si někdo bere na prázdniny a studenti na základě toho hádají, kdo to je, kam jede, co tam bude dělat a podobně. Dá se s tímto obrázkem dělat spousta konverzace, takže já myslím, že to určitě využijete. Další příkladová aktivita, kterou si ukážem, tak je vytvořena v programu Genially. To znamená, je to program, který vytváří interaktivní aktivity, interaktivní prezentace, takže můžete těmi obrázky různě hýbat. Toto je aktivita, která je na téma program dne, ať už pracovního dne nebo víkendu, co děláme ráno, co děláme odpoledne, co děláme večer. Studenti tam můžou natáhnout obrázky, ikonky, které reprezentují to, co rádi dělají, třeba že ráno, ještě než začne svítat, tak chodí rybařit a potom teprve jdou do práce, potom odpoledne pracují, nebo tady mateřská, třeba maminka na mateřské a tak. Večer si udělá masku a zamedituje si a tak dále, jde spát. Takže pěkně můžete vytvářet takovéto příběhy, můžete se bavit v přítomném čase, můžete tvořit věty různých takových těch sloves, té denní rutiny, nebo se můžete bavit v minulosti. Můžete nechat vaše studenty, aby tam naklikali obrázky, které oni právě dělají, anebo můžete vzít nějaký profil někoho, nějakého člověka a vymyslet mu, co asi nejspíš za ten den dělá. Nebo to zase můžete vzít z té druhé strany a vy tam naházet nějaké ikonky a vaše studenti hádají. Vypráví ten jeho příběh denní a ještě třeba kolem toho vymýšlejí, jaký ten člověk je, co má za koníčky, co rád dělá a podobně. Takže taky se s tím pořádně vyhrajete a tady tento odkaz můžete poslat vašim studentům, aby i oni se vyhráli a taky tam mohli vlastně hýbat těmi obrázky. A jak už jsem říkala, tak posledních 5 aktivit není vytvořeno námi, ale jsou to zdroje, které najdete na internetu. To různé webové stránky, které právě krásně můžete využít na konverzaci a na různé aktivity. Jedním z příkladů je právě tady ten projekt Hungry Planet, kde najdete různé obrázky, fotky rodin, které jsou vyfoceny s jídlem, které sní. Jsou to fotky z různých zemí, z různých sociálních skupin a vy vlastně se svými studenty můžete popisovat, jak ty lidi žijí, odkud jsou, kolik jich je, jaké tam mají zvyky, co sní, jestli jedí zdravě nebo nezdravě, málo nebo moc, kolik spotřebují třeba plastů, jestli jí hodně zeleniny nebo hodně masa, nebo jak je to třeba drahé v těch daných zemích a podobně, podobně. Můžete mezi sebou porovnávat, můžete říkat, kde by raději bydleli, můžete se bavit o problémech stravování nebo problémech ekonomických ve světě a podobně. Já doufám, že se vám aktivity líbí. V balíčku jich najdete ještě 21 dalších.
Takže se na to určitě podívejte a vidíte, že vám to opravdu usnadní váš lektorský život. Všechny ty aktivity se nesou tady v tom podobném duchu. Jsou to aktivity, které můžete využít s jakýmikoliv studenty a opravdu vyvolají různá konverzační témata a studenty velice baví. Takže si s nimi užijete spoustu zábavy a hlavně máte to bez příprav. Tak nám potom dejte vědět, jak se vám balíček líbil a my se budeme těšit na vaši zpětnou vazbu. Mějte se krásně.